Díky novému gripu se zdá být G5 o něco málo větší než předchozí model, nicméně má to svůj význam. Spoušť se nám posunula výrazně dopředu, to znamená má lepší přístup pro ukazováček, dále se vešel i další ovládací prvek, zvláště pro powerzoomové objektivy na ovládání zoomu, ale samozřejmě má i jiný význam. Dále si můžete pohodlněji opřít palec o zadní stěnu gripu, takže celkově G5 padne do ruky daleko lépe než předchozí model. G5 rovněž disponuje výklopným otočným displejem v dotykovém provedení s vysokým rozlišením 920 000 obrazových bodů. Zde si uživatel může vybírat ostřící body, může si vybírat i jejich velikost, může si také aktivovat nastavení focení pomocí dotyku, to znamená tam, kde se uživatel dotkne, fotoaparát provede okamžitou expozici bez jakékoliv prodlevy. Dále Panasonic disponuje i senzorem pro přepínání hledáčku a LCD displeje, to znamená stačí přiblížit oko a přepne vám buď do hledáčku nebo na displej. Oproti loňskému modelu je G5 vybavena větším počtem uživatelských tlačítek. Tři z nich jsou vyvedeny přímo na zadním těle přístroje, funkční tlačítko 1, 2 a 3. Další dvě si uživatel může nastavit pomocí dotykového displeje. Již zmiňovaným kolíbkovým ovladačem je možno nastavovat zoomování při powerzoomových objektivech, nicméně pro použití klasického objektivu funguje toto tlačítko jako korekce expozice. U G5 jsou k dispozici i kreativní trikové filtry, které si může uživatel jednoduše vybírat buď pomocí dotyku nebo tlačítek. Dále vidí na displeji okamžitou reakci, jak reaguje na daný filtr zvolený efekt. To znamená, pokud vybereme třeba jednobodovou barvu, nastavíme barvu, tak všechno ostatní bude k dispozici černobíle. Zůstávají také scénické režimy, ovšem v novém provedení grafickém, kde uživatel vidí na jednotlivých snímcích, jak se každý režim při fotografování zachová. Protože G5 disponuje i progresivním Full HD videem, bude možné pořídit i powerzoomový set s objektivem 1442, který je možno ovládat již zmiňovaným kolebkovým ovladačem.